Krásné, dobré dopoledne, ano, jsem připraven. Určitě to taky znáte někoho, eh, osobně neznáte, utváříte si na něj svůj vlastní názor, s ním žijete a potom se s tím člověkem uvidíte poprvé tváří v tvář a zjistíte, že jste si, aniž byste se předtím kdykoliv viděli, prostě sedli. To je ovšem můj osobní názor. Třeba mi za chvíli můj dnešní host řekne, že mě nemůže vystát a mm, přišla z nějakého prapodivného důvodu, ale zase říkám si, to by nepřijala moje pozvání sem do blízkých setkání. Žena, která mě neskutečně zajímá, šťavnatá, chytrá a teď se teda mm, omluvám za ten frivolní výraz, ale připadá mi to tak prostě baba do nepohody. Takový dojem na mě budí. A já už končím se svým rádoby literárním úvodem, nebo ona je spisovatelka Parexans, tak by mě možná opravila. Mým hostem je dnes Barbara. Chcete-li Bárne svatbová. Bára Nesvadbová tady u nás dnes v blízkých setkáních. Krásné dobré dopoledne. Dobré dopoledne, ahoj, dobrý den. Já se omlouvám za ten úvod, ale mně to tak opravdu přišlo, protože my jsme se nikdy neviděli až potom. Možná si vzpomenete vy, posluchači dvojky, v Toboganu při dražbě panenek pro Unicef přišla Bára Nesvadbová. Já jsem říkal, já ji vlastně neznám a jaká ona je, taková nebude nafrněná, taková, když je taková ta spisovatelka bestsellerů. A tak nějak jako, já nevím. Hele, je to vzájemné. Což je hezké a já si myslím, že většinou je zalíbení vzájemné na, štěstí, na Na straně druhé já nemám příliš takových těch předsudků o lidech, nebo že bych si říkala, ten bude asi takovej a takovej a, a pak bych přesně si říkala, ne, není, nebo je, je, to jsem se nemýlila. Že většinou si tvořím názory až, až, až na první pohled a první poslech. No. Mm -hmm. A zklame to někdy nebo ne? Takový to, co si člověk přeci jenom podvědomě říká, a pak si to napraví. A nebo zase naopak, u někoho Překlapí máte pocit, že je hezky. strašně sympatický, úžasný, pak se s ním potkáte a říkáte, Ježíš Maria, tak to. Tak já ne, všeobecně nerada kritizuju, takže asi si pak neříkám, mm, to je fakt idiot. <laughs> <laughs> ne, to bych si nedovolila. To sice ne, ale řeknete si, vidět už se s tím nemusím. Úžasně vám to sluší. Děkuji. Vy jste šik, ale tak hlavně vy jste léta pracovala prostě e, ve světě módy, čili ve slušivém. To, že přijdete v černé, to jsem očekával, proto jsem si vzal jako modrou košili, jsem barevný, jako abych provokoval. Ale já mám modrý náušnice. Já jsem si totiž ve svých 45 letech nechala píchnout uši. Moje dcera mi dala na vybranou, jo. říkala: Maminko, máme se tolik rádi. My jsme zkutečně, máme hodně rádi. Dceři je 18. Měli bychom mít něco společného, čímž nemyslela další kočku. Tak uh, jsme si říkali, co? Aby mi dávala návrhy. Kérka? By piercing do břicha? A říkám, no to v žádném <laughs> případě. <laughs> Skončili jsme u náušníc, reálně, takže já si myslím, že jsem jedna z nejstarších žen, která si nechala jako bodnout uši na Silvestra. <laughs> a... Ještě na Silvestra? No, no, no. A pak jsem si říkala, co by se mi jako líbilo těch uší, že mě by se ve podstatě líbily černý diamanty, ale na to nemám peníze, tak jsem si říkala, co já v těch uších budu nosit. No tak nějaký takový ty kytičky, co má člověk ještě z dětství, no to, to je blbost, že jo. No a chodou okolností moje teta našla po babičce tyhle ty náušnice. A já jsem se do nich úplně zamilovala, takže je to jediná barevná věc, kterou nosím. A máme moc ráda. Je to taková moje vzpomínka. Babička s náma už pár let není, 8 let a e, pro mě byla velmi jako významnou osobou mého dospívání a dětství. Maminčina, maminka. A, a já mám takové spojení zvláštní. Možná čím je člověk starší, tím víc vyhledává. To není sentiment. To je taková láskyplná blízkost. To je hezký. Teď mě napadá taková jako opravdu kacířská myšlenka. Vaše blíci nemyslí si po vás někdy, že jste trošku bláze? <laughs> Protože tohle je tak rostomý, že kdybyste to někomu řekla, řekla, ona je Magor, prostě, jakože už nic ušnice, tohle, to je 40. No, oni mi to neříkají úplně do očí, ale děkuji pěkně. Hned odsad půjdu s větším sebevědomím. Ne, oni si říkají. Podle mě... Mě to je strašně sympatický, protože jako, tomu rozumím a jsem asi taky takový. Nebo... No, e, možná... já ne, určitě jsem kapku dětinská. Můj jako partner, já třeba když vidím nějaký malý zvíře, tak se s ním že hned pozdravím, nebo já jako nezdravím lidi a říkám, jo, jsi Maria Pudla! <laughs> prostě ty paničky těch zvířat, že to táhnou pryč a si už jen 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 písky, já, já jsem myslel i zvířat, jsem myslel i myši třeba. No já cokoliv, cokoliv, já ke zvířatu mám velmi, jako, velmi blízký vztah, ale teďka nedávno moje přítelkyně Inés Kusumáno, což je taková osvícená nádherná bytost, která má zámek cely a má tam svůj řadu kosmetiky, tak pro nás udělala pro bíčery ty esenci dobra takový olej, který má jako vyjadřovat prostě náš charitativní fond a prodává se na jednu holčičku, Leonku, která žije jenom s babičkou, je dětský mozkový obrně. A proč to říkám? Protože my jsme to s Inés uváděli jako mezi její hosty, ona mě na to pozvala a celou tu dobu, zřejmě mi to jako potřebovala sdělit, říká no ten olej je jako bára, já jsem prostě přemýšlela voní. To je tak strašně komplikovaný olej. A to vážně nepotěší. Že? No, ne, to potěší právě. Ale teď... Jako chtít být jednoduchý volej, to taky není dobrý. No jistě, že? kdyby řekli, ona je taková jako nějaká, no takový jako, no to, to tak volej, jako to. To je přece krásná poklona. Čili s nádhernými modrými náušnicemi, celá v černém a v nádherném černém baretu. Děkuji děkuju za kompliment na baret, ten jsem si sama navrhla, on má ve vnitřku moje fétony. Ono vlastně veškerý produkt, který je spojený s naším nadačním fondem, tak má v sobě nějaký literární prvek, ať už to jsou šaty pro Elenku Simanskou, nebo to byly uh, botičky, uh, holinky a, a, a tenisky pro zaměstnávání mentálně handicapovaných lidí, nebo jsou to různé šperky které jsou spojené s mojí poslední knížkou s iluzí, tak, tak vždycky taky kloboučky a, a barety, které byly pro konkrétní děti, Davidka Štefany 10 tentokrát, tak, tak mají něco literárního v sobě. Počkejte, já to nerozumím, tě, jako když sundáte ten baret, tak v něm jsou fejetony? Jo, jo, jo. Jo? A, no a já to měla třeba i, mám to i na županech, nebo nočních košilích a měla jsem to i na kalhotech a to bylo strašně srandovní, protože jsem si říkala, když se v posteli nuděj, tak si můžou číst tu noční košili. <laughs> K tomu všemu se dneska dostaneme, ne? Vy mě nepřestáváte překvapovat. Bára Nesvadbová, hostem dnešních blízkých setkání. Co jsme samozřejmě ještě neřekli, úžasná spisovatelka bestsellerů, autorka. Jak, jak se cítí člověk, když něco napíše a je to okamžitě bestsellerem a už má svoji čtenářskou obec, která na to čeká, to je přece strašně příjemný pocit, ne? Tak ne každá, ne každá z těch knih je jako extrémně úspěšná. Myslím, si, že. Bestiář nebo pohádkář jsou, jsou knihy, který, o kterých vážně se může říct, že jsou jako extrémní bestsellery. Ale u nás v České republice se člověk dostane na, na uh, takovou uh, extrémně prodejnou listinu už při deseti tisících kusech, takže to zase není podle mě úplně tolik. No. Já jsem extrémně pokorná. Já, já totiž nikdy nepíšu s tím, co si o tom ta čtenářská obec pomyslí. Já uh, mám dvě práce. Jedno je novinářská, která je spojená s časopisy, s fejetony, s, dopisováním do různých médií a ta je bez zesporu vypočítaná. Já tam mám úplně přesnou, přesný scénář, kam chci dojít s příběhem, s vyprávěním historky. Ale ta práce knižní, ta je, pokud se nejedná o, o, rozhovorovou knížku, tak je... Láska, to je jak vášeň, to je vlastně plná emoce a já tam vůbec neumím kalkulovat s tím příběhem, se čtenářem. Někdy mi ty hrdinové reálně utečou, třeba teďka u té poslední knížky. Já jsem, to bylo legrační, já jsem dělala uh, korektury a bý na mě kouká moje dcera a najednou mě takhle tekly slzy a ona maminko, tak to přepiš. Nemůžeš tam napsat happy end, prosím tě. Když <laughs> ty si rádi rozbrečila sama sebe, no tak to mě trošku zabrzelo. Ale já jsem vážně třeba u té knihy měla v plánu, že, že dobře skončí. A ono to nevyšlo. Ona si ta kniha žila sama, sama s svým vlastním životem. Já to nechápu, jak to. Vy jste autorka přece, čili můžete udělat cokoliv. Ve chvíli, kdy si řeknete, tahle je mi nesympatická, tak zemře, tahle je mi sympatická, tak se zamiluje a toho chlapa si veme, přece jako nepřenesbou oni svůj vlastní život a trošku jo, trošku jo U že se mi to taky stalo a pak už úplně Vladimírový Michalko, když to natáčel, že tam jsou dvě ženské postavy, které ve své podstatě mají být jak, jak ten jeden muže miluje obě mm -hmm. dvě, tak si mají být hodně podobné, jak vizuálně, tak charakterově, prostě tak v reakcích, v emocích. A nám jako jednu chvíli splývaly, ale najednou z té jako hlavní byla vedlejší, aniž jsme vlastně chápali, proč se to tak stalo. Ono opravdu postava je, ono vůbec psaní je takovej jako tajemná činnost. Já nejsem ten spisovatel, Michal Lývek vždycky říká, že si ráno sedne a pět hodin píše. Až tak to pak vyhodí. Takhle to dělá spousta spisovatelů. No já to vůbec neumím. Já prostě mě jako napadne příběh. A já se pak neumím, neumím odejít od toho počítače. Prostě já tam jako žiju. A pak zase, teda jsem ráda, že už je to fuč. <laughs> že, že jako se mohu věnovat své zvěři a, a fondu a přátelům. A tak... Pak se zase ta kniha žije sama svým vlastním životem, že jo? To je Čili je to tak, že kamarádi, přátelé si řeknou: Hele, ona už dlouho se nevozvala, zase jí asi něco napadlo. Ona píše, Zvatla no, to je strašný. Vy už jste řekla ten počítač, jak píšete? Někdo do dneška nedá, nedá z ruky mm. psací pero? Mm. Fakt píšete rukou? Já, no, já mám mozuly, fakt mám. Já píšu rukou, no. To fakt jde. já pak přepisuju. A přepisujete si sama, nebo někdo přepisuje? Mm. Přepisuju já sama, po mě by to asi těžko někdo přečet. A není to složitější, jakože, nebo pomalejší? Určitě je to pomalejší, ale jako i, i lidé, kteří se zabývají neurovědou, říkají, že to synaptické spojení mezi hlava, ruka no. je jiná než mezi hlava, počítač. Že prostě ty synapse fungují jinak. Já nevím přesně jak, já nejsem neurovědec ani pan profesor Beneš, bohužel, bych chtěla být tak chytrá. Ale zřejmě je to nějaká větší intimita a, a jiný, jiný druh sdělení. A když bych viděl ten papír, tu A4 nebo nějaký blok máte, je linkovaný? Ne. Ne, ne, není nelinkovaný. jsou, jsou Čili... to papíry a já se pak do nich vracím a škrtám. Škrtáte? A tam... Čili když bych viděl tu A4, je hodně proškrtaná? A nebo píšete jakoby čistopis, že občas nějaký slůvko jako dopilujete? No, já se tam vracím, jako šipky tam jsou. Je tam v tom, v tom rukopisu je mnoho šipek, že si říkám, semhle vsunu, nevím co, Pokus o sebevraždu v to, by možná stálo za to vydat jakoby nejenom, nejenom tu tištěnou podobu, jako tu vysázenou, ale potom i ten originál. To nevím, zda by někdy někoho zajímalo skutečně. <laughs> mě by to zajímalo. Jo. Tak aspoň ten čistopis, já se na něj mrknu. Zdravím vás všechny, kdo jste na dvojky Českého rozhlasu. V blízkých setkáních dnes Bára Nesvadbová, která mě, jak jsem říkal, nepřestává překvapovat velmi příjemně. Vy utrácíte, teď se ukáže jako ten. Ani ten našprtaný moderátor. Jo, jako, těším jak, se. Jak si googloval. <laughs> Utrácí za knihy, kočičí konzervy a hračky. hračky to se mi strašně líbí, to se mi strašně líbí. Kočičí <laughs> konzervy, chápu, my jsme 20 let měli dva kocourky, bráchy, takže taky my jsme prakticky byli na Godhaji. Já mám mů, 10 mů, koček. Jak 10 koček? No. To jde? No. <laughs> jako D. <laughs> Měla jsem jich i víc. Ale uh, já mám hodně zvířat a jsou to nalezenci. A já to vůbec nechápu, protože já jsem nikdy neměla kočky. Můj tatínek měl alergii na kočky. Prostě kočky k nám nesměly. Tata začal kejchat, začal se dusit a vůbec nula bodou. Jediná kočka Kikina byla na chalupě, ale ta byla děsně zlá. A když jsem byla dítě, tak mě fackovala. To byla fakt taková ta ostro kočka. A já jsem se přestěhovala do domu za Prahu s maminkou a s dcerou, A z čista jasná za mnou začaly chodit kočky. A reálně se sami nastěhovaly. Prostě bez domovkyně vždycky přišel nějaký prostě uh, volisalej mour <sík> s pár zubama. No nejistě, tak nenajdete britskou modrou, že jo? To prostě, to, to, se jako člověku nestane. Takže jako u nás jako nejluxusnější kočka je ta černá, která už teda šedne. Ale jinak máme samý mourovatý. Jako, a čím je luxusní, jako že má všechny čtyři no, je nohy, Černá. Jako, jo, že je černá. <sík> no, jako, že je kompletní. Je, je kompletní, Jem, přesně tak zuby. No, kupu, ale už nemůže moc sedět, protože jí bolí záda. Je přes 20. No, ale jako jinak ty kočičky já je vždycky nechám vykastrovat, tak nějak je uvedu do prostě zdravého stádia a oni se tam pak tak jak žijou, no. No ale nekupuju žádný luxusní konzervy, na to fakt nemám, mají prostě ty nejlevnější. No jistě ne, důležité je neukázat jim, že jsou ty luxusní, že jo, Důležitý <laughs> to je... To od... je strašný, teďka měla jedna... Oni si pak na to zvyknou. No jasný, ty... jedna měla nádor, jo, chlup, ta chlupatá prostě, takže jsme ji nechali odoperovat, teď jsem si říká chlup, ty jsi tak jako hubená, ona se mě chlup, ale ženská, a jsi tak hubená, prostě musíme s ní něco udělat, ne, tak napřed jsem držela na mase, pak jsem si říká, to se mi fakt nechce vařit, protože já jsem vegetarián. A, a tak jsem mi začala kupovat ty kapsičky. No co si myslíte? Prostě tři týdny to vydrželo. že Já jsem si říkala, po třech týdnech už se trochu potloustla a vindali jsme štychy. Prostě můžeš být normálně na konzervách jako v ostatní. Ne? Už ne. Ona drží hladovku, dokud nevindám kapsu. Prostě. No. A oni jsou ty kapsičky třeba i uzený, to masíčko, nebo taky mm -hmm. jako to, já jsem v životě ne co tam bylo. A tu, tu losůsek, tu něco takového, tu nějaká, já nevím, co všechno, mm -hmm. jo. Tuňáček, všechno. Mm -hmm. Jak vy vlastně žijete? <laughs> <laughs> Teď má... <laughs> Pardon. <laughs> Veselé. <laughs> ne, to já, to já vím, ale snažím se do toho proniknout. Víte co, my bychom si samozřejmě mohli povídat o knížkách a o těch, a to všichni znají, prostě, že, že jste v tomhle úžasné, úspěšná, ale jak Děkuju. si to představit? Máte teda baráček, ano. vaše dcerka, ty už je kolik? Osmnáct? 18 bude, 18 Osmnáct, ano, jak jsme říkali. Kámošky. Je na a jak si to jako představit v tom době? Chlap je tam nějaký, nebo ty kočky? nebo? Chlapče, no, občas co, jako je tam do... nějaký muž? <laughs> Ale ty kočky jsou tam pořád. A ten chlap to je jako zahradník nějaký, nebo někdo na vyčištění jezírka, nebo takové jako. Ne, já si tak můžu puču. Ale <laughs> oh, <laughs> jako od jiných kamaráde? ne, ne, ne. ne. Ne, to byl vtip. Ale je tam 12 zvířat, a, a jinak je tam moje maminka, psychiatr, která to celé rovná. Já a... si myslím, že ta je potřeba. Já si myslím, že pokud by maminka nebyla psychiatr, je, je potřeba někoho ambulantního, aby tam dojížděl. Ne, tak pochopte, že já jsem vyrůstala s dvěma psychiatry, takže to je mě pravda. Jako jen tak něco skutečně nepřekvapí. Mm -hmm. Ale um, i tatínek byl hodně formující, ne? Jako Ten, myslím, byl hodně důležitým chlapem ve vašem životě. To je asi pro každou holku. Já si myslím, že je až až z dospělostí na, dokážeme nazřít, jak, jak, extrémně důležití pro nás byli naši rodiče a, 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 ve všem. V tom, když nebyli, i v tom, když byli, v tom, když mluvili i nemluvili, v příkladu. Nebo... Já teď zrovna nedávno jsem se bavila s jednou psycholožkou, která, protože jsme se bavili o, o, nevěře a uh -huh. vůbec o spolužití lidí a o rozvodovosti extrémní, Přivedl mě na to sexolog zvěřina, protože jsme s ním dělali s Jakubem knězů rozhovor a já jsem se tam trošku jako děsila tím, že on říkal, že se má zatloukat, zatloukat, ale plzák a já jsem si říkal, že to je nesmysl, že přece nejvíc, co člověk může, jako samozřejmě starat se o ostatní, ale že život v pravdě je přece nesmírně důležitý, že nemůže člověk žít Velží, jinak on nemocní. To je prostě dá rozum, nebo prostě se z toho sámu trápí. A, a tak mě právě ta psycholožka dávala zpětnou vazbu v tom, jak důležitá je pravda pro naše děti. Jakákoliv. Nejenom uh -huh. pravda v rámci partnerských soužití, ale i pravda v tom, jak moc máme třeba rádi vlastní povolání, jak se chováme k ostatním, jak vnímáme víru, lásku, prostě zásadní hodnoty člověka. Hmm. Nedávno jedné kamarádce umřel tatínek a ona má dceru, která je asi 6 nebo 7, a ona řekla, já ji na ten pohřeb nevezmu, aby neviděla tak ošklivou věc. Čili to je hmm. špatně. Těžko říct se tohle, to já, já, nevím. Já si myslím, že uh, rituál loučení je nesmírně důležitý. A já samozřejmě to už si budete myslet, že jsem úplný cvok. Asi jsem, ale já, já, člověk musí, že jo, svého blízkého, blížního pohřbí České republice, ale já si tuším, že třeba deset let žila s tatínkovou urnou v domě, takže mě trvalo hodně dlouhou dobu, než šel do země. Mm -hmm. Že si myslím, že loučení je proces a vůbec se nedá uspěchat. Je to na každém. Hmm. Jo? Jo. Víte, na co bych se rád zeptal? Ten, ten fashion business. To je úplně mimo mě. Vy jste v tom léta pracovala jako šéf redaktorka prestižního modního časopisu. Já vás vidím, jako to prostě ten ďábel nosí pradu. Jako tak to, to je chodíte, smutný, smutný, tak se nikdy nevypadá. Ne, no? smutný, nevypadá, <laughs> Ale jakože opravdu ta fashion móda. Je to opravdu tak důležitý v dnešní době nebo na určitých pozicích? já se, přistihl jsem se ráno, že jsem si opravdu vybíral, jakou si košili, jako aby, já se říkal, tak jsem, černý, to je blbý. Já tak jsem jako přesvědčená, tohle. že moda je jistý druh umění. Myslím si, že návrháři nás vlastně formují a my, já mám moc blízko přítelkyni Jitku Čvančarovou a dlouho jsme vedli debatu minulý, před prázdniny, Zdá král je nahý, jo? jestli šaty dělají člověka. No. A vlastně jsme neuměli dojít k žádnému závěru, protože vlastně je velkou pravdou, že ten první dojem se utváří i těmi šaty, že se lidé často oblékají tak, jak jsi jsou. Jo, že to je, že i uniformy něco o nás vypovídají, mm -hmm. že vlastně i to, jak jsme se bavili o umírání, že to nosit smutek něco o nás vypovídá, jo? že v že barvy o nás, jo? Že, že prostě ta důležitost v tom Aha. prostě je, že to je, je to role signálů, které o sobě dáváme vědět těm, těm ostatním no. a okolo, ale i sami sobě. Jo, já myslím si, že někteří lidé se třeba oblékají sami pro sebe, protože je to těžší, baví, mají nějakou zálibu v čemkoliv, ať je to prostě třeba chaky zelená. Jo. Uh, já jsem se snažila ale ten časopis tvořit i um, hodně publicisticky. Já jsem, když jsem tam nastupovala, tak jsem poprosila svého tehdejšího vydavatele, že to nemohu dělat bez módní redaktorky, protože jsem nikdy v nebyla obětí módy. Uh, nejčastěji mě opravdu potkáte v kapsáčích a já, já nejsem, já prostě to ne, Neadoruju, vlastně nemám. A nejsem ani moc velkým příznivcem um, luxusní jako sféry oblékání. Myslím si, že některé věci jsou skutečně předražené. A teď nemluvím třeba o, ho o hodinářství nebo o taškách, myslím. kde je ruční výroba a tam pak já chápu tu cenu. Ale myslím si, že je spousta značek, které jsou prostě přeceňované. A, a, a je to zbytečně taková ta, ta nadhodnota, je tam, je tam obří. Jo. A když si to pak spočítáte právě s tou nadační činností a říkáte si, co by se všechno to dalo pořídit, prostě, a kolik lidí rozchodit, tak no. se vám dělá, u, u, reálně se vám dělá zlé, že jo. A, a další věc je prostě trvalá udržitelnost. Já si myslím, že snad už někdo je aspoň trochu rozumný ne Nejde tou cestou toho rychloobrátkového zboží, hmm. že, že to prostě. Tak všichni máme děti, všichni chceme, aby ta planeta nějakou dobu ještě vydržela, tak, hmm. tak je asi nesmysl si kupovat trička, který se šijou v Malajzii za pár korun. Hmm. Já si myslím, že že se věci, jako, že to není jenom o módě, hmm. že se přece věci vzdělání, že jsou věci, které nenafejkujete. No jestli, ale ta, uniformy, ta strašlivá, kterou vidíte, když prostě jedete metrem a teďka si říkám, Ježíš, já mám moc dlouhý kalhoty, oni teďka ty chlapy všichni mají vidět ty kotníky a už nenosí ani ty malé ponožky. Takže říkal jeden můj kamarád. stará škola, jako že mi není jo, vidět kotník, bych jako, si to neměl nějak sundat, nebo co? K to ke mně teda jako vůbec ano, Kotníky, jako jo, to, věřím, ale nedávno mi volal kamarád a říká, čověč na Arbesáku jsou muži a oni mají takový mrkváče a je to jako krátký nadkotníky, co mám dělat? Já žádný takový kalhoty nemám. No. Já jsem říkala, zapomeň na to, netrap se tím. Ale já jsem si asi před dvěma lety koupil omenem kalhoty, krýmy byly krátký, tak jsem našel do skřípe, že byly se mi vytah a jsem i. Má se tímhle člověk nechat semlít? Určitě ne. Ježiš, co to je vůbec za od... to je blbost, taková otázka. Ne? No samozřejmě, že ne. Já si myslím, že je, upřímně si myslím, že je důležité mít svůj vlastní styl najít si prostě, co člověku sedí, v čem se cítí dobře a toho se nějak držet a prostě módní trendy brát jako hezkou, inspirující, zábavnou věc. Vorkoholismus a filantropie, to jsou možná dvě věci, které by charakterizovaly mého dnešního hosta. Báru nesvadbovou, spisovatelku, bestsellerů, chovatelku, koček, maminku, i psů, takhle jsme se k těm zvířatům vůbec všem nedostali. Ta filantropie mě zajímá. Teď jsem chtěla varany. Přišla jsem dělat rozhovor s panem profesorem Benešem a on tam má ve pionické nemocnici tři varany. Hmm. To je takový nějaký hmm. jako krokodílek. <laughs> Ještěrka. Ještěrka. Taková o, jako. přerostla. A vy Oho. toho máte málo doma? Jakože... Nevím, já neuvažu v těch konotacích málo nebo moc, ale ta filantropie, jak jste říkal, no tak ta je moje obrovská láska a naplnění mého života. Nevím, asi jsem měla být doktor. Hmm. Já když jsem pročítal, čemu všemu se věnujete, to, to, snad, to snad ani není možný, to snad ani není možný a začnu věcí, která se týká přímo Českého rozhlasu, protože my jsme hlavním mediálním partnerem akce, která se jmenuje Run for Help a je to velmi pro mě sympatická věc a vy jste jednou z patronek, kromě Ivety Blanarovičové, Honzičenského, Petra Reska a tak dále. zpěvačky Daši, o co jde? Je to běh s amputáři a s handicapovanými lidmi. A já jsem tam proto, protože vlastně s mým kolegou, jako s Etancel, s Jakubem Knězů, spolu zaměstnáváme v rámci Středočeského kraje 170 lidí s handicapem v různých provozovnách, v kavárnách. Máme literární kavárny mezi řádky, třeba na magistrátu nebo na Smíchově. Máme pekárnu u dvou rohlíků. <laughs> máme uklidovou službu, Mandl a skrz to si mě našla organizátorka běhu a oslovila mě, zda bychom neměli mít stánek, takže my tam budeme prodávat naše produkty, a tam budu stát na stánku. A pár dětí, protože v rámci fondu Beechery ty máme 64 handicapovaných dětí, o které se spolu staráme, takže některé ty z těch dětí na vozíku po poběží s některým z našich kamarádů. Já teďka nachodím a přemlouvám takové ty polodospělé děti, které se ještě nemůžou úplně bránit, že teda poběžej, protože já běžet nemůžu, že já, to je prostě zlé. Mm -hmm. Znáte tu písničku? <laughs> to je fakt, to je svěrá, když běhá pole se všechno na ní třese se. Já nemůžu běhat, některý lidi můžou běhat a některý ne. Ano, Barbara píše z tábora. To zna, no, no, to je nejvíc Barbara pardon. No, to je ona, ta písnika, Nejistě, no, samozřejmě, ano. Co na ní ten št... no, to je dobře, to nevadí, nebudu <laughs> to citovat, ale ta písně je dobrá. Ano, je tu stajek dvě normálně oddělové vedoucí. E, tenhle ten běh, mimochodem, 25. červenec, Run for Help, největší charitativní akce v České republice, ano, na letné, závod na 4 a 8 kilometrů a je to vlastně pro podporu lidí po amputaci dolních končetin. Takže já myslím, že i na internetu určitě dostanete, Nebo získáte bližší informace a já jsem moc rád že český rozhlas může být hlavním mediálním partnerem a že se tam třeba zajdete podívat. Říkáte zaměstnáváme, máme, čili kromě té spisovatelské činnosti a já dneska cíleně se k ní úplně nedostávám, hmm. protože o tom si s váma povídá každý, co všechno teda jakoby co všechno hezkého děláte pro lidi, kteří, kteří si to zaslouží pro potřebné. Tak Be Charity je fond, který jakoby zastřešuje víc věcí. Za prvé máme jednu linku, což je těch 64 dětí. To jsou děti po dětské mozkové obrně, po onkologickém onemocnění, po úrazech. A my jim pořizujeme věci, které potřebují pro svůj život. Ať jsou to polhovací lůžka, vozíky, pleny a nebo rehabilitační pobyty, které jsou v Axonu, v Marie Cibulkový, v Adeli v Pěštěny, v Klímkovicích vlázních, jsou vždycky tří týdenní a jsou velice, velice intenzivní a extrémně náročný. A my vlastně skrz ten proces, protože já znám vážně každou rodinu, Pavlínka Sadková, která je moje nejbližší kolegyně ve fondu také, tak my vidíme ten, ten pokrok těch dětí. A je reálnou pravdou, že prostě se podařilo už třeba sedm z nich jako uvozovkách rozchodit. Že děti, které měly tu ten, ten, tu blbou nálepku toho ležáka, najednou prostě má mě pomáhají na odrážedle mít nádobí. A to je jako prostě neuvěřitelný zázrak. No. A, a, já asi první vlastně nějaká spolupráce s neziskovým sektorem uh, je etancel, a to, to, je s Jakubem Knězům, mým spolužákem, s kterým dělám také knížky o doktorech, tak, tak Etancel zaměstnává lidi z chráněného bydlení a, a, a z domovů pro handicapované spoluobčany ve středočeském kraji. Takže to je ta jedna linka. A pak máme gala kde se snad uvidíme a z té zase podporujeme tři nemocnější jednotky, které nám pomáhají s těmi dětmi. A je to spinálka a dětská rehabilitace profesora Koláře, perinatologie profesora Paříska a neonatologie a, a, dětská plastická chirurgie, která dělá v Rozené vady profesora Sukopal ve Vinohradské nemocnici. Ale my znova nedáváme někomu peníze, my to nikdy neděláme, vlastně neposíláme nikam peníze, my vlastně kupujeme konkrétní věci. A co je na to nesmírně důležité, ten fond dělá 17 dospělých lidí a my jsme dobrovolníci. Ten fond vlastně, my 100% peněz, které vyděláme z jakékoliv naší akce, tak 100% těch rozdělíme handicapovaným. Řekl bych slovem klasiky, klasika, vaší kolegyně spisovatelky, šťastná to žena. Bára Nesvadbová tady u nás na dvojce v blízkých setkáních. Já jsem říkal v tom posledním vstupu zatím šťastná to. Žena, jste šťastná? Jsem. Já jsem se to naučila. Já jsem byla extrémní dobu svého života velmi nepokorná a pak mi mů, moje vlastní tělo ukázalo docela jako pěkně velký tesáky a já jsem si to nějak celé přehodila v hlavě. Takže jsem reálně každý den spokojená. A děkuji pánu bohu, že jsem na světě. Jo, jsem šťastná. A pro ty, kteří jsou teď u rozhlasových přijímačů a říkají si: No, mě trápí tohleto, mě trápí tohleto, jak se to v té hlavě přehazuje? Kde se to přehodí? Jak dlouho to trvá? Co člověk musí zažít, aby si to přehodil? Já vám nevím. Já, já si myslím, že, do, že, že krásné zkušenosti a dobré zkušenosti jsou úžasné. Na druhé straně se obávám, nebo aspoň mám vlastní zkušenost i od svých blížních, že nás extrémně formují právě ty negativní prožitky. Zklamání, zdravotní problémy, odchod blízkých, že, že vlastně skrz, um, skrz ty um, neúplně pěkné zážitky se učíme o sobě a učíme se o životě. Takže ten, kdo prožívá život a vlastně se mu nic špatného neděje a tak jako proplouvá mezi vlnami, tak je to, nechci říkat špatně, ale eh, to bych nechtěla jo, to chodit. To vůbec nevím, to vůbec nevím. Uh, já si myslím, že život každého člověka je individuální, je obrovský štěstí, že ho dostal jako dárek a je jeho vlastní svoboda. Ta je jako extrémní a jak ho bude žít. Já, já si netroufám vůbec tvrdit, že, že člověk, který prožije něco ošklivého, má, má barvitější život než člověk, který uh, je v bavlnce. To vůbec ne, to může být klidně úplně naopak. Hmm. Mě ten já už jsem vám ukázal během písničky své kotníky, vy jste mi ještě neukázala, jak máte napsaný ten fejton v tom v ty čepici. To se musím potom podívat. A máme fakt poslední minutku na co Na hadrárnu. Jo, prosím, to je důležité. To je nesmírně důležité, protože my vždycky máme naši klasickou beachery, akci, která je na žofíně ve stanu. A máme ji vždycky na podzim a pokaždé je přinesli, že mě nekypovaným dětem, tak říkám, milion korun prodává tam spoustu našich kámošů. Krávě je zmíněná Jitka, Pavlína Němcová, Kajra Jerčíková, Jana Striková, prostě Kačka Vinterová. A je to moc hezké a je, ten princip té akce je, že nám kamarádi, butiky dají věci, které jsou třeba minulá kolekce nebo jsou to nevhodné dárky a my je tam podceněné, extrémně podceněné prodáme. A co je důležitý, že tentokrát kvůli viru ta akce bude 24. srpna, takže za námi přijďte 24. srpna ve 4 na Žofíně. Na Žofíně, 24. srpen a tam já si můžu koupit tuhle čepici vaší? Jo. Fakt? I ten Klobouk, Poskovec a Verich. Fakt jo. <laughs> budu tam. Budu tam a zveme vás samozřejmě i 25. července Run for Help. Český rozhlas, hlavní mediální partner a podpora lidí po amputaci dolních končetin na pražské letné. Tak na to nezapomeňte. Báro, ta hodina byla tak krátká, my se zasmusíme někde, dáme si rande. Já vám budu dělat toho zahradníka možná. <laughs> že bych jako opečoval ty kočky. Dobrá kočky, nikdy není do zdrbání. <laughs> tak já si k vám Jdu podrbat. Pějte se krásně. I vy, Hodně zdraví a ať, ať, záříte takhle i nadále. Rád jsem vás zase viděl. Nashledanou neslyšenou. Barbara Nesvadbová, tady u nás na dvojce v blízkých setkáních. Mějte se a děkuji. Nashledanou. Český rozhlas dvojka. Rádio, které vás baví.